Pokud jste si mysleli, že jsme skončili s uvedením nových produktů pro tento rok, pak jste se mýlili. Stále máme všechny tyto úžasné nové produkty, které dorazí včas a na Vánoce. Začněme některými obzvláště slavnostními doplňky. S blížícím se obdobím svátků šiřte trochu kaprové vánoční nálady s tímto svetrem nebo odpovídající čepicí. Budou perfektní výplní punčoch nebo jen oblečením, které potřebujete na vánoční společenské akce se svými kamarády. Počet je velmi omezený, takže si rychle objednejte ten svůj. Budou k dispozici ve velikosti S, M, L, XL, 2XL, 3XL a 4XL. Další novinkou v sortimentu pro nadcházející zimu je klobouk Sherpa. Jedná se o super pohodlný klobouk ve stylu k belíku, potažený super měkkým a výjimečným hřejivým flísovým flísem. Pokud zůstaneme u oblečení, po množství dešťů, které jsme v poslední době měli, budete potěšeni, když uslyšíte o naší špičkové nabídce super odolných bund RS25K a Salopetes. Představujeme bundy a kalhoty RS25K, nové v této řadě stvořené pro vysoký výkon. V sortimentu jsou tři oděvy, Camo Khaki Jacket a tři čtvrtiny Camo Jacket a Salopetes. Tyto nepromokavé bundy a kalhoty nabízejí bezkonkurenční odolnost a technickou přesnost, ideální pro náročné podmínky. Hydroizolace je dodávána ve formě třívrstvé laminované konstrukce TPU s hodnocením 25 mm vodních srážek při zachování prodyšnosti 300 g na metr čtvereční. Mezi funkce obou bund patří plně podlepené švy a odolná voděodolná vnější tkanina pro maximální ochranu. Náprsní kapsa podšité trikotem s velkými přepážkami a voděodolnými zipy IKK plus spodní kapsy na ruce se zipy IKK a velkými klopami kapes. Dvojitý dvoucestný voděodolný hlavní zip IKK pro větší pohodlí. Plně nastavitelná kapuce s kšiltem pro lepší krytí. Dvojitý výstupní lem a stahovací šňůrky v pase pro přizpůsobení velikosti. Neoprenové přiléhavé manžety s límcem počitým mikroflísem pro větší pohodlí. Částečně elastické manžety s nastavitelnými ramínky, které vám poskytnou dokonalou rovnováhu mezi střihem a flexibilitou. RS25K Salopetes pokračuje v řadě výjimečných výkonných výbav a nabízí robustní ochranu a pohodlí postavené pro nejdrsnější podmínky. Mezi klíčové funkce patří vnitřní přepážka proti větru pro větší ochranu, kargo kapsy s klopami pro pohodlné a bezpečné uložení, částečně elastický pas pro lepší přizpůsobení a pohodlí, nastavitelné elastické ramenní popruhy se značkou Fox pro bezpečné a přizpůsobené uchycení, zesílené polstrované kolenní panely vydrží náročné používání a nabízejí extra pohodlí, přístup do zavazadlového prostoru pomocí voděodolných zipů IKK, nastavitelné kotníkové popruhy pro dokonalé přizpůsobení botám. Bundy a kalhoty RS25K jsou odolné, voděodolné a prodyšné, navržené pro maximální ochranu a pohodlí v náročných podmínkách a všechny jsou k dispozici ve velikosti S a 4XL. Dále máme dvě nové židle, jednu z nové řady Voyager s přírůstkem do naší řady EOS. Představujeme křeslo Voyager Guest Chair, lehké a kompaktní skládací křeslo navržené pro pohodlí, ideální pro mobilní rybaření nebo pro nabídku místa k sezení, když se k vám připojí váš parťák. Vyrobeno z tkaniny Voyager Mer a vybaveno loketními opěrkami potaženými Eva pro větší pohodlí s elegantním zeleným rámem Voyager. Jedná se o kompaktní židli z rozměry šířky 51 cm, hloubkou sedáku 40 cm a výšku zad 58 cm a výškou nad zemí 20 cm. Váží pouhých 2,75 kg, takže je snadným doplňkem vaší sady. Toto je křeslo EOS Longer Chair, navržené pro maximální relaxaci a pohodlí během rybaření a zároveň zůstává výjimečně cenově dostupné ve srovnání s podobnými možnostmi na trhu. Toto křeslo ve stylu k belíku nabízí polstrovaný polyesterový sedák a luxusní područky polstrované mikroflísem, které se postarají o to, aby byl každý okamžik u vody útulný. Pro větší relaxaci si užijete dvojitě polstrované mikroflísovou opěrku hlavy a vyberete si ze 4 poloh sklonu, abyste našli dokonalý úhel pro lenošení. Se 4 nastavitelnými nohami pro stabilitu a na nerovném povrchu se toto křeslo přizpůsobí vašim potřebám a nastavením nohou o 33 cm nebo až o 48 cm. Navzdory své velkorysé šířce 75 cm a hloubce sedáku 53 cm lze kompaktně složit na pouhých 75 x 75 x 20 cm, což usnadňuje přepravu.
s hmotností 7,3 kg a vysoce kvalitním polyesterovým a polyuretanovým polstrováním je křeslo EOS Longer Chair dokonalým společníkem pro rybáře, který dbají na pohodlí. Původní plachta Fox Tarpa byla obrovským hitem a nyní jsme tento originál aktualizovali a do sortimentu jsme přinesli 4 možnosti. Představujeme vám dokonalé řešení pro vaše outdoorové dobrodružství. Naše lehké plachty jsou navrženy pro všestrannost a nabízejí několik úprav přístřešku, které lze nastavit během několika minut. Díky dvěma zbrusunovým 4-dílným tyčím můžete snadno nastavit výšku podle svých potřeb, ať už vytváříte stěný prostor za slunečného dne, dvojitý pláž pro váš bivak nebo rychlý přístřešek pro náhlý liák. Plachta je také dodávána se 4 upevňovacími šrouby, takže můžete přidat další bouřkové tyče, když se počasí změní. Jeho kaky laminát nejen splyne s vaším přírodním prostředím a také sníží pronikání světla. Poskytne vám dokonalý únik před přírodními živly. Tyto plachty jsou vyrobeny ze 100% polyesteru, jsou plně voděodolné a neuvěřitelně lehké, takže je snadno přenášíte, kamkoliv vás vaše dobrodružství zavedou. Silnější rohy, doplněné očky zajišťují, že můžete svůj úkryt zabezpečit bouřkovými šňůrami pro větší stabilitu. Od ochrany návnady a náčiní před deštěm, rozšíření bivaku nebo vytvoření přístřešku pro rychlé vaření, možnosti jsou nekonečné. A když je čas se zabalit, kompaktně se složí do přepravní tašky včetně kolíků a bouřkových tyčí. K dispozici jsou 2 barevné varianty, jak kamuflážní, tak Voyager Merle Green. Vyberte si ze 2 velikostí. Větší plachta měří 430 cm x 345 cm s úložnou hmotností pouhých 2,55 kg, zatímco menší varianta nabízí 320 cm x 320 cm při hmotnosti pouhých 2,15 kg. Obě velikosti jsou štíhlé a snadno zvládnutelné. Na 60x10 je zabalíte. Ať už vás cesta vaše zavede kamkoliv, připravte se na naše lehké kompaktní plachty. Náš sortiment světel a čelovek se rozrůstá o vysoce funkční a cenově dostupnou dobíjecí čelovku Halo Multicolor 500C. Jedná se o dokonalou všestrannou a cenově dostupnou čelovou svítilnu pro lov kapru. Váš nezbytný nástroj pro všechny vaše noční manévry. Díky širokému výkonnému bílému paprsku LED nabízí tato svítilna jas až 500 lumenů, což vám zajistí křišťálově čistou viditelnost i v těch nejtmavších nocích. Bílá LED je stmívatelná a k dispozici jsou také možnosti zelené a červené barvy, které vyhovují vašim preferencím. Je vybavena dobíjecí baterií USB-C s dlouhou výdrží a na jedno nabití získáte až na 12 hodin nepřetržitého používání. Svítilna s hmotností 70 g je lehká a je s nastavitelným elastickým poprojem, který bezpečně a pohodlně sedí. Nyní záleží na tom, zda jste fanouškem digitálních nebo číselníkových vach. Můžeme vám pomoci s kterýmkoliv, protože jsme přidali 2 možnosti číselníkových stupnic vedle našich již neuvěřitelně populárních digitálních vah. Nové číselníkové váhy Fox jsou určeny pro všechny, kteří při vážení svých ryb dávají přednost osvědčeným analogovým váhám. Tyto váhy váží v kilách i librách a jsou k dispozici ve 2 variant ve verzi 60 liber na 27 kg a ve verzi 120 liber na 54 kg. 60 librová verze má přírůstky 2 OZ a 100 gramů a 120 gramová má přírůstky 4 OZ a 200 gramů. Obě jsou jen jednootáčkové pro lepší přesnost, mají v horní části nulovací číselník a jsou vybaveny háčkem z nerezové ocely a závěsným boutkem. Již nějakou dobu dostáváme požadavky na vytvoření větších brodících kalhot, které by usnadnili nastupování a vystupování, a to je přesně to, co jsme udělali. Toto jsou brodící kaloty Fox HD XL, navržené pro pohodlí, odolnost a snadné použití. Tyto broďáky jsou dokonalým společníkem pro vaše další dobrodružství při lovu kaprů. Tyto brodící kaloty jsou velké pro snadné nastupování a svlékání, i když spěcháte k prutům. Jsou v kaki barvě a vnitřní náprsní kapsou na nezbytnosti. Mají nastavitelná elastická ramínka s počívkou z polyesteru pro pohodlí a pohyb. Jsou k dispozici ve velikostech bot UK7 až UK12. Tímto končí naše listopadové spuštění. Hodně štěstí, pokud brzy vyrazíte na ryby, a pro více informací o všech těchto produktech zaměřte na foxint.com. Thank you.